Ahoj děti, strana 33 je zakončena čtvrtým cvičením, u kterého si společně přečteme zadání. Za digitální hodiny černou pastelkou tak, aby pokaždé ukazovali požadovaný čas. Tohle si nechám vysvětlit animací. Tak, jak je to myšleno? Na pergamenu se mi objevilo 11:15 a na hodinách čtvrt na 12, vlastně ano, dopoledne. Čili digitálky nám vždycky ukazují čas, který už uběhl. Takže když je čtvrt na 12 dopoledne, tak už uběhlo 11 hodin a 15 minut. Velká ručička je na trojce, čili oběhla tu čtvrtinu. No a jdeme vymalovávat 11. Takže takhle to musím zamalovat, abych měl jednu jedničku a takhle druhou. A 15. Tak jedničky už umíme. A potom pětka. Jo, tady to zamaluju. Takhle 16, ne, 15. Takhle to zamaluju. 11:15, výborně. Čtvrt na 12 dopoledne, na digitálkách 11:15. Čtvrt na 12 v noci. Pozor! Takže čtvrt na 12 stejně, čili na hodinách ručičkových to bude ukazovat úplně stejně, jenže to bude o 12 hodin více. Takže už tuto chvíli uběhlo 23 hodin ze dne. No a samozřejmě musíme se dostat na čtvrt, čili 15 minut. Takže v noci čtvrt na 12 bude na digitálkách 23.15. Takže dvojka. Aha, takhle se dělá. Trojku zamaluju. Už mi tady svítí 23. 15. Jednička. Pětka. Výborně. Takže ukázka dvou ciferníků. Vrátíme se do cvičení, čili tohle a tohle jsme udělali společně. No a tohle nechám teďka chvíli na vás. Takže prosím, přerušte video a vypracujte. Dalo to práci? Nevadí. Tak si to ještě ukážeme jednou. Takže čtvrt na 12 dopoledne, 11.15, to tady je vyřešeno. Čtvrt na 12 v noci, ručičkové ukazují stejně, ale je to o 12 hodin později, takže tady musí ukazovat 23.15. Takže si ještě 20, jak byla dvojka, takhle. Tady a tady a takhle, a to by byla devítka, takhle 23 a 15, takhle, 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 takhle to zničím a pětka, ta je takhle to má, abych neudělal dvojku. Tak, výborně. Tak, teďka jdeme dál. Čtvrt na osm večer. Čili tady je čtvrt na osm, a kdyby to bylo ráno a bylo to na digitálkách, tak na digitálkách je vždycky ukázáno to, co už uběhlo. Takže 7, by tam byla 0. 7, 7, 15. Jenže to je večer, čili o 12 hodin později. Takže 19, 15. A jak jste 19, 15 vyřešili? Tak, takhle, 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 takhle jste znič. Tady ještě by nebylo nic. 18, 9, tady jenom 19 a 15. Tak, a teďka ještě tu pětku. To je takhle a takhle. Výborně, tak já se podívám na řešení. Jo, hlavně to poslední svítí mi to úplně stejně. Tohle bych chtělo ještě trošku procvičit, tak pojďme na interaktivní cvičení. čtvrt na tři, ale odpoledne. Takže ve čtvrt na tři. Kolik hodin už uběhlo a je to odpoledne? Tak, aha. 14.15, tohle už je náročnější, tak jedeme dál, zase čtvrt, takže 15 tam bude. Na 9 večer, čili kdyby to bylo ráno, tak je tam 8.15, ale tohle je večer o 12 hodin později, ano, 20.15, čtvrt na 6 ráno, takže je to ráno, takže to bude s malými čísly. Uhum. Když je čtvrt na šest, tak pět už bylo. 5,15. A ještě jedno na procvičení, zase lehčí. Čtvrt na sedm večer. Vlastně ne, je lehčí. Čtvrt na sedm. Uhum. A co tam bude? 18,15. Výborně, tak s tímhle si můžete ještě hodně vyhrát.